Dobrý den, dnes vám představím menší chatu z roku 2004. Je zděná, zateplená a na rovinaté parcele. A to nejlepší, leží jen kousek od Mšena na Kokořínsku. Tak se pojďte podívat. Udržovaná chata se nachází v malé osadě Tajná, spadající pod obec Stránka. Toto místo asi nejvíce charakterizuje klid a soukromí. Je tu totiž celkem jen 24 domů, chat a chalup. A trvale zde bydlí jen zlomek jejich majitelů. Název místa je výstižný. Nevede zde žádná turistická ani cyklotrasa a osada je slepá, a tedy pro dopravu neprůjezdná. Tady jen tak někoho cizího nepotkáte. Zde snad opravdu platí rčení, že tu lišky dávají dobrou noc. A přitom Mšeno s důležitou občanskou vybaveností je odsud jen asi 4 km. Chata postavená z porobetonových tvárnic je zateplená 5-centimetrovým polystyrenem a může tak sloužit i k celoročnímu užívání. Díky nevelké ploše ji lze vytopit snadno a rychle. Slouží k tomu kamna na tuhá paliva, případně alternativa v podobě elektrického topení. V přízemí je obývací pokoj s kuchyní, úložné prostory a koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Podkroví je prostor pro odpočinek a spánek. Objekt je navíc i částečně podsklepený. Většinu času ale bude chtít každý trávit venku na travnaté zahradě. Ta je skoro 400 metrů veliká a jsou na ní ještě kůlna a dílna. Romantické duše jistě ocení těsnou blízkost vodní nádrže. A za jak dlouho sem dojedete? Lehce přes 20 minut z Mělníka nebo Mladé Boleslavy a z Prahy je to necelá hodinka cesty. Veškeré podrobné informace najdete na webu www.tajnachata.cz. Tak co, už se nemůžete dočkat, až to tady uvidíte naživo? Vůbec se vám nedivím a těším se na vás na prohlídce.